Ahoj všichni. Vítejte u první epizody našeho kvízu. Jsem rád, že jste se k nám připojili. Nejdříve si vysvětlíme, jak to celé funguje. Čekají na vás různé typy otázek. Od výběru z možností přes doplňovačky až po otázky z obrázky. Každá otázka bude mít časový limit 10 až 15 sekund na odpověď. Takže se připravte na rychlé rozhodování. Udělejte si pohodlí, jdeme na to. Kolik planet má sluneční soustava? Správná odpověď je 8 planet, tedy za B. Který stát má největší rozlohu na světě? Správná odpověď je Rusko, tedy za B. Kdo napsal román 1984? Byl to George Orwell, tedy za A. Jaká je chemická značka pro zlato? Správná odpověď je za C a U. Která země hostila letní olympijské hry v roce 2016? A byla to opravdu Brazílie. Toto místo se nachází v Jordánsku. Uhodnete jeho název? Je to skalní město Petra. Můžete ho znát například z filmu Indiana Jones a poslední křížová výprava. Největší vítěz a největší poražený. Poznáte ho? Určitě jste poznali, že je to Napoleon Bonaparte. Poznáte, o jaký jde sport? Je to kriket a je původem z Anglie. Jakému automobilovému výrobci patří tento znak? Je to maličký Smart. Poznali jste? Hlavní město Japonska je? Samozřejmě, že Tokio. Který chemický prvek je nejlehčí? Je to vodík. Kolik nohou má Ferda mravenec? Ferda mravenec má nohy 2. Kdo vynalezl ruchadlo? Byli to bratranci Václav a František Veverkovi. Jak se jmenuje nejdelší řeka na světě? Samozřejmě, že Amazonka. Velryba je savec. Je to pravda?
nebo ne? Správná odpověď je pravda. Banány rostou na stromech. Je to pravda nebo ne? Správná odpověď je lež. Banánovník je bylina. Skupina plameňáků se nazývá hejno. Je to pravda nebo ne? Správná odpověď je lež. Je to kolonie. Koala spí více než 20 hodin denně. Je to pravda nebo ne? Správná odpověď je pravda. Koaly jsou známé tím, že spí až 22 hodin denně. Vikingové nosili helmy s rohy. Je to pravda nebo ne? Správná odpověď je lež. Vikingové ve skutečnosti nenosili helmy z rohy. To je mýtus vzniklý v pozdějších dobách. Kaviár pochází z tresky. Je to pravda nebo ne? Je to lež. Pravý kaviár pochází z jesetera, nikoli z tresky. A to je konec našeho kvízu. Doufáme, že jste si to užili a dozvěděli se něco nového. Pokud vás kvíz bavil a chcete nás podpořit, můžete přispět na další tvorbu. Stačí přispět libovolnou částkou a do poznámky platby napsat svůj návrh na téma, které bychom mohli zpracovat příště. Díky vaší podpoře můžeme připravovat další zajímavé a zábavné kvízy pro vás všechny. Takže se vidíme zase příště. Nezapomeňte dát like, odebírat náš kanál a sdílet video s přáteli. Díky a mějte se skvěle.